Jubilejní 10. roční guláš festivalu se již tradičně konal na návsi. Kapacita soutěžních týmů byla stejně jako v minulém roce opět naplněna. Do souboje o nejlepší guláš se tak zapojilo 12 družstev. Nejdál tým je z Velkého Homederu a máme tady z Jesence, a to je mimo soutěžní. A jinak tady je Česká Třebová, Rudoučice, prostě takhle z okolí. No. Hodnocení masových pokrmů měla na starost porota. Ta byla složena jak z návštěvníků akce, tak z profesionálních kuchařů. Ti posuzovali kvalitu jednotlivých gulášů podle několika kritérií. Klademe důraz na měkkost masa, barvu, chuť, konzistenci, aby ten guláš nebyl zahuštěný, aby byl přírodní, šťáva a dochucenost, provařenost. O získání řádu Zlaté vařečky se pokusil i tým zastupující Pardubický kraj. Ten svůj guláš pojmenoval s ohledem na aktuální situaci ve světě trefným jménem. Jejich pokrm nesl název Anti-Covid guláš. Včera mě zavolali kamarádi, že jim schází někdo do party, aby jim pomohl, protože je tady nějaká práce, tak oslovili. Nemyslím, že zrovna toho pravýho, protože 30 let jsem nevařil, ale říkal jsem, pomůžu. Do souboje se zapojil i tým Pat a Mat. Soutěžící z tohoto družstva se rozhodli neriskovat a vařit s klasickými surovinami. Jejich guláš tak obsahoval maso, cibuli a také česnek. Jsme tady letos po třetí a vlastně baví nás úplně všechno, tady to je prostě super. Družstvo Šmoulové připravilo svůj guláš, na rozdíl od předešlého týmu, i z přísad, které nebývají při přípravě tohoto masového pokrmu tak obvyklé. Naše speciální ingredience je vodka, pivo, maso, a občas ty samozřejmě ty jasné ingredience, jako je majoránka, paprika, cibule. Návštěvníci si mohli během ochutnávání jednotlivých gulášů užívat i doprovodný program. O hudební vystoupení se postarala například country kapela Pěna. Ocenění za nejlepší guláš si z letošního festivalu odvezl tým Skoti. První místo jim bylo uděleno jak odbornou porotou, tak i tou laickou.